Já vás vítám, milí posluchači. Je pátek 24.6.2022 a my se spolu podíváme nejdříve na opakování posledních událostí. Nejdříve vám pustím dvě tiskové konference. Jednu z SPD ze včerejška a jednu, kterou pořádal na Slovensku Milan Uhrík z Hnutí Republika. Obě dvě tiskové konference jsou zaměřeny na problémy zdražování. Dále vám přečtu pár článků z Gatestone Institute. Ten první napsal Francis Menton a je ze dneška a titulek zní Pohánět ekonomiku USA převážně větrnou a solární energií je nebezpečný výmysl. A ten další není starý ani týden a napsal ho Søren Kern a skutečný úděl iránské jaderné dohody je titulkem tohoto článku. Dále si povíme samozřejmě další aktuality i novější z různých míst, tedy i z Itálie a z domova. Samozřejmě nebude chybět hudební vložka a tak vám všem přeji pěkný poslech. Takže nyní vám pouštím první z dvou tiskových konferencí, které jsem vám oznámila. Takže tato první je tisková konference Hnutí SPD ze 23.6.2022 a týká se zdražování, organizovaný zločin, vstan, zrušení EET, zhoršení zdravotní péče, pomoc lidem v sociální oblasti, zvýšení důchodů. Je to převzatý pořad z Facebooku profilu Tomio Okamura SPD. Vážené dámy a pánové, já bych se na úvod vyjádřil ke včerejšímu večernímu projevu premiéra Petra Fialy, který se týkal zdražování. Slyšeli jsme výmluvy na to, kdo za všechno může, ale přitom všichni víme, že pětikoalice Petra Fialy má ve sněmovně většinu již téměř rok a zdražování mohla vyřešit, ale neudělala tak. A kvůli této vládě, která je doslova zadarmo drahá, už vytahala z peněz našich občanů desítky tisíc korun, často i měsíčně, kvůli tomu, že nepřijala plošná opatření. Čekal jsem v projevu také omluvu premiéra Petra Fialy za to, jak obelhali občany, protože slibovali změnu. Ale zapomněli občanům říct, že měli na mysli změnu k horšímu, protože taková korupcí prolezlá vláda, je tam korupční strana, je tam strana, která je součástí organizovaného zločinu, je to hnutí STAN Víta Rakušana, to tady opravdu snad ještě nebylo. Co se týče toho zdražování, které vláda odmítá řešit, vidíme to právě dnes na cenách benzínu. Ceny benzínu trhají rekord, přestože vláda přijala opatření, kdy zlevnila benzín o korunu a půl tím, že snížila spotřební daň. Tady vidíme typickou neschopnost a diletantství vlády Petra Fialy, zatímco SPD tady celou dobu říkalo, že to snížení spotřební daně vůbec se na té ceně toho benzínu neodrazí a že je potřeba přijmout opatření, které tady navrhovalo SPD a udělali to i okolní země, to znamená snížení DPH u pohonných hmot a případně zastropovat ceny. Takže na tom benzínu to vidíme úplně neskutečně jasně, jak tady jenom ztrácí občané čas s touto vládou Petra Fialy, která není schopná cokoliv řešit. V tom projevu dále zaznělo, že se Petr Fiala chlubil plněním zásobníků, ale už zapomněl říct si za A, udělalo by to jakákoliv jiná vláda, a za druhé zapomněl říct, že je naplnili za násobně vyšší ceny, než bylo možné je naplnit. Na což upozorňují, že ty ceny byly předražené i odborníci na energetiku. Takže naopak opět svojí neschopností vytáhli miliardy z kapes českých občanů. Dále z toho projevu vyplynulo, že vláda nadále podporuje systém Green Deal Evropské unie, což je jeden z důvodů toho zdražování energií, ta nesmyslná politika Evropské unie. Dále také vyplynulo, a to je jeden snad jediný bod, který jsme uvítali, a to, že vláda Petra Fialy převzala některé návrhy SPD, o kterých už tady měsíce mluvíme.
Konečně začala vláda hovořit o tom, aby občané přestali platit poplatky za obnovitelné zdroje. Měsíce to tady říkáme, měsíce to říkáme v televizi. Vláda ještě před několika dny odmítala plošná opatření a teď po půl roce, kdy vytáhla z peněz občanů z kapes občanů velké peníze a miliony občanů se dostávají do chudoby, tak konečně zjistili po půl roce, že přeci jenom je potřeba nějaká plošná opatření dělat. Je to neuvěřitelné, neuvěřitelně diletantská vláda. Stejně tak hovoří o úsporném tarifu. No to už jsme tady navrhovali za SPD, tady i na tomto místě, na tiskové konferenci už před několika měsíci, ale k tomu se ještě dostanu. Krátce řečeno, ta vládní opatření, ty vládní návrhy, které zatím vidíme spíše jenom verbálně, ústně, uvidíme, co z toho bude, tak nepřináší dlouhodobé vyřešení situace. Až dojde těch 66 miliard korun, které tady vláda plánuje investovat, tak co teda bude dál? Opět tady vláda nenastínila ani premiér tu systémovou koncepci vyřešení zdražování. A k tomu se dostanu. Také musím ještě říct jednu věc, která mě poměrně dost se mě dotýká a trápí. Nám uplynulé týdny píše a volá na sekretariát stovky občanů, často i denně, s dvěma výtkami. Jsou to zoufalí občané, kteří nemají peníze. A říkají, že když píšou za A na vládu, na úřad vlády a za druhé na Ministerstvo práce sociálních věcí Mariana Jurečky, že jim nikdo neodpovídá. Nedá se tam dovolat. Vždycky jim to zdvihne ústředna, přepojuje do kanceláří a nikdo nezdvihá telefony. To znamená, toto je komunikace v praxi vlády Petra Fialy. Kašlou na občany z vysoka. A to jsou stovky, stovky a stovky občanů, proto už jsem to tady musel zmínit. Protože oni neberou lidem telefony, neodpovídají na e-maily, proto mně chodí v průměru až 5 000 podnětů denně od občanů, protože ví, že SPD se snaží reagovat, ale my to přeposíláme na tu vládu, protože my jsme opoziční strana. Vláda ale nereaguje. Nereaguje vůbec na ty podněty občanů. A je to především ministr Jurečka, mi říkají občané, a je to úřad vlády. To znamená Ministerstvo práce sociálních věcí. A tady bych ještě zopakoval a zdůraznil, jaké jsou konkrétní návrhy SPD ohledně zdražování. My jsme představili konkrétní desatero. Všechny návrhy jsme představovali během uplynulých měsících. A to je to systémové řešení. Za prvé, odstoupení od Green Dealu Evropské unie. Za druhé, odstoupení od systému emisních povolenek EU, který zdražuje energie a suroviny. Neskutečně nám zdražují naši tu původně u nás levně vyrobenou energii. Za třetí, prodej levné české elektřiny napřímo českým občanům a firmám a přes Evropskou energetickou burzu prodávat pouze přebytky. To znamená, je to takzvané vytvoření sociálního tarifu, o kterém my tady hovoříme. Tu levnou českou elektřinu nejprve prodávejme napřímo levně českým občanům a firmám, až přebytky prodávejme na burzu. Dnes je tomu naopak. Dnes se všechno prodává na burzu a my to zpětně draze kupujeme tu naši původně levnou elektřinu. Všechno kvůli Evropské unii a vládě Petra Fialy. Za čtvrté, obnovení národního importéra plynu a nákup levného plynu přímo od producentů, nikoli přes německé překupníky, jako je tomu v současnosti, za 3x dražší ceny. Ten stejný ruský plyn přes německé obchodníky za 3x dražší ceny. 5x. 3x až 5x. Přitom Německo, Rakousko, Maďarsko, Slovensko mají přímé kontrakty. Vláda z nás dělá úplně užitečné idioty. Za páté, obnovení národního zpracovatele ropy. Za šesté, zrušení solární daně a veškerých dotací, které zdražují energetickou energii pro spotřebitele. Vidíte, tento bod jsme tady říkali měsíce. Konečně vláda Petra Fialy včera řekla, že by chtěla zrušit alespoň přechodně poplatky za obnovitelné zdroje. Ale to už jsme tady říkali, už jsme to říkali měsíce. A měsíce už přichází tato vláda občany draho. Já nevím, oni na takové triviální věci přijdou prostě až po půl roce, to je úplně neuvěřitelný. Za sedmé, zajištění potravinové bezpečnosti, podpora českých zemědělců potravinářů, je potřeba intenzifikace našeho zemědělství. Za osmé, přechodné snížení DPH a u energií, takzvaný úsporný tarif. Dále u pohonných hmot, u základních potravin a léků a snížení ceny těchto komodit, mluvím o DPH. Za deváté, snížení neúčelných výdajů státu.
o těch už jsme mluvili mnohokrát. Za desáté, srovnání podmínek tuzemských a zahraničních firm působících v České republice, což znamená za A, zavedení sektorové daně pro nadnárodní internetové giganty Google, Facebook a podobně, že tady generují obrovské peníze na reklamách, ale ty peníze se vůbec nedaní v České republice. A za druhé, zdanění vyvádění nezdaněných dividend z České republiky nadnárodními korporacemi. Tady se mluví o vyvádění až 500 miliard korun ročně. To znamená, to jsou naše návrhy a poslední věc k tomu projevu Petra Fialy mluvilo o energetické bezpečnosti. Tak to už je jenom smutná třešnička na dortu, protože SPD tady o ní mluví už několik let ve sněmovně. I tady na tom místě na tiskových konferencích. Ještě v loni, kdy jsme mluvili, že Česká republika musí zajistit svoji energetickou bezpečnost, to znamená diversifikovat ty energetické zdroje, nebýt závislý pouze na Rusku, tak se nám tady ještě v loni zástupci současné vládní pětikoalice Petra Fialy vysmívali. A teď to opakují opožděně po roce. To prostě je mimořádně tristní situace. Tak, co se týče té druhé kauzy, jak jsem říkal, jsem očekával, že se premiér Petr Fiala omluví v tom projevu za to, že obelhal lidi a že vláda má obrovské korupční problémy a že vysocí exponenti vládních stran jsou prolezlí organizovaným zločinem. Prostě hnutí STAN funguje jako podnikatelsko-mafiánský projekt a proto nesmí být součástí vlády České republiky. Policie mluví o organizovaném zločinu. Takže my trváme na tom, že hnutí STAN musí odejít z vlády, musí dojít k rekonstrukci vlády. Je to opravdu výsměch občanům, když premiér Petr Fiala předevčírem po společném jednání všech vlád pětikoalice řekne občanům, že nevidí důvody k rekonstrukci vlády. A premiér Fiala řekl, že Vít Rakušan, předseda STAN a ministr vnitra, vlastně hlava toho všeho, toho hnutí STAN, takže má plnou důvěru vlády. To si snad dělají legraci, ale oni si nedělají legraci. Oni to myslí úplně vážně. To znamená, to prostě nejde. Já myslím, že je úplně neuvěřitelná situace, že premiér Fiala ještě nechá hnutí STAN vybírat ministra školství dalšího. Přeci strana prolezla organizovaným zločinem a mafií, a kde si ministři telefonují se spolupracovníkama mafiánů a se součástí mafie, tady s obviněným Redlem, šifrovanými telefony. Přeci nemůže vůbec už vybírat žádného ministra. Ta strana musí pryč, musí dojít k rekonstrukci vlády. To je naše stanovisko a my jsme proto iniciovali mimořádnou schůzi, kde máme už sesbírané podpisy společně s hnutím ANO, jsme tady dvě opoziční strany, takže uvažujeme na příští týden, že by ta mimořádná schůze měla tady proběhnout, protože když jsme minulý týden tento bod navrhli, tak všech pět stran nám na to dalo veto, aby se projednal ten organizovaný zločin ve vládním hnutí STAN. To znamená, oni všech pět se vzájemně kryje těch stran, všech pět vzájemně kryjou organizovaný zločin a to si myslím, že je šílený. Děkuji na pana předsedu, na váš místopředseda hnutí Radim Fiala a vyjádří se k jednomu z téma dnešní schůze, a to konkrétně návrh zákona na zrušení elektronické evidence. Ano, já musím říct, že hnutí SPD vždy bylo proti elektronické evidenci tržeb. Bylo proti proto, protože si myslím, že postihlo negativně velké množství malých a středních podnikatelů a živnostníků. Spousta z nich muselo skončit. To je samozřejmě vina vlád Andreje Babiše. A my jsme vždycky hlasovali proti zavedení elektronické evidence tržeb. Nikdy jsme nehlasovali jinak, bude tomu tak i teď, jestliže budeme rozhodovat poslanecké sněmovně o zrušení elektronické evidence tržeb, hnutí SPD bude hlasovat pro zrušení elektronické evidence tržeb. Je tam jedna změna v tom, že pokud bude zavedena jakási dobrovolná elektronická evidence tržeb, tak my jsme ochotní podpořit s tím, že pokud někdo sám o sobě, jakákoliv společnost, firma, bude chtít dobrovolně se stát jakýmsi členem nebo bude chtít dobrovolně elektronickou evidenci tržeb, tak my s tím nemáme problém. Vláda by měla pozitivně motivovat tyto společnosti a my tento návrh zákona podpoříme. To znamená, podpoříme zrušení, a pokud bude část dobrovolná, budeme hlasovat pro tu dobrovolnou část. Děkuji. Téma snížení plateb za státní pojištěnce okomentuje místopředsedkyně zdravotního výboru poslankyně Karla Maříková.
Poslanecká sněmovna bude dnes ve druhém čtení projednávat vládní návrh zákona o pojistném na veřejném zdravotní pojištění, kterým vláda snižuje platby za státní pojištěnce z 1967 korun na 1567, tedy o 400 korun. Snížením plateb za státní pojištěnce půjde letos do zdravotnictví o 14 miliard korun méně a je tak ohrožena kvalita zdravotní péče a přináší riziko jejího omezení. Vláda prostřednictvím pozměňovacího návrhu se chystá předložit automatickou valorizaci plateb za státní pojištěnce, která má vycházet z inflace. S automatickou valorizací jako takovou určitě lze souhlasit, ale vláda s tím přichází poté, co platby za státní pojištěnce snížila. Pokud se podle predikce zvedne v příštím roce platba za státní pojištěnce, tak bude činit 1878 korun, což je méně, než byla původní letošní částka před tím snížením. Podle návrhu valorizace by stát odvedl příští rok za státní pojištěnce o 3,4 miliardy méně, než mělo putovat letos. Státními pojištěnci jsou děti, důchodci, příjemci rodičovského příspěvku, ženy na mateřské dovolené a osoby na rodičovské dovolené, uchazeči o zaměstnání, osoby závislé na péči, jiné osoby ve druhém, třetím nebo čtvrtém stupni a osoby pečující o tyto osoby, vězni, ale také nyní i uprchlíci z Ukrajiny. O jejich počtu nemá vláda vůbec žádný přehled. Nacházíme se tedy v době, kdy čeká naše zdravotnictví větší zátěž, jelikož z uprchlíky z Ukrajiny se počet státních pojištěnců rapidně zvyšuje. Tento krok vlády je výrazným ohrožením kvality a dostupnosti zdravotní péče a nelze s ním tedy souhlasit. Jo, takže krátce řečeno, vláda chce zhoršovat dostupnost zdravotní péče pro občany. My s tím nesouhlasíme, aby vláda zhoršovala dostupnost zdravotní péče pro občany. My budeme proti, protože SPD chce naopak zlepšovat dostupnost zdravotní péče pro naše občany. To je rozdíl mezi vládou a SPD. Děkuji a k sociálním tématům zítřejší schůze připojí komentář 130. sociálního výboru poslankyně Olšanská. Dámy a pánové, na zítřejší schůzi sněmovny se bude projednávat zákon na zjednodušení a snížení administrativní zátěže při žádostech o příspěvek na bydlení pro slušné a pracující občany v obtížné příjmové a existenční situaci a zvýšení měsíčního limitu čerpání rodičovského příspěvku. SPD dlouhodobě bojuje za snížení byrokracie a proto tento zákon podpoří. Zároveň jsem v rámci projednávání tohoto zákona podala za SPD návrh, aby se zvýšil i samotný rodičovský příspěvek, a to o souhrnnou míru inflace od jeho posledního zvyšování v roce 2020, tedy o 60 tisíc korun. Za situace raketově rostoucí inflace a cen základních životních nákladů považujeme tato opatření za nezbytně nutná v rámci podpory rodin s dětmi. Současně rovněž také navrhuji, aby byl do budoucna tento příspěvek zvyšován pravidelně, každoročně přímo ze zákona, a to právě v závislosti na růstu inflace za předchozí kalendářní rok podle údajů Českého statistického úřadu. Zároveň také za SPD navrhuji usnesení, kterým vyzývám ministra práce a sociálních věcí Jurečku, aby provedlo revizi všech formulářů používaných v rámci žádostí o sociální dávky z hlediska jejich složitosti a srozumitelnosti. Naším cílem je, aby tyto formuláře byly co nejjednodušší a pro občany pochopitelné, tak, aby ti, kdo mají na finanční pomoc od státu právo, tedy nízkopříjmoví pracující seniori, zdravotně postižení, rodiče samoživitelé a další, na ni co nejrychleji dosáhli. Také platí, že systém sociálních dávek musí být odolný proti zneužívání, o což již několik let usiluji formou zákona na ukončení zneužívání sociálních dávek nepřizpůsobivými, který ovšem strany vládní koalice opakovaně odmítají. Také bych vás ráda informovala o tom, že v souladu s naším slibem z května a hlavně v souladu se zásadami našeho programu jsem tento týden předložila za SPD novelu zákona o důchodovém pojištění, kde navrhujeme zvýšit základní výměru důchodů, která je u všech jejich příjemců stejná, ze současných 10% průměrné mzdy na 13%.
praxi by to tedy znamenalo zvýšení všech důchodů o stejnou částku ve výši zhruba 1800 korun měsíčně. To jednoznačně považujeme za správné a spravedlivé opatření a v době dnešní prohlubující se sociální krize i za opatření velmi nutné. Děkuji. Jenom bych dodal, že v minulém roce, kdy se tady hlasovalo ve sněmovně o zvýšení důchodů pro letošní rok, tak všechny strany současné vládní pětikoalice hlasovaly proti. A to zvýšení důchodů pro letošní rok nad rámec té zákonné valorizace prošlo právě hlasy SPD a také hnutí ANO. Opět rozdíl mezi asociální vládou Petra Fialy a naopak sociálním přístupem SPD, tím citlivým přístupem. Děkuji za příspěvky, nyní prostor pro otázky, prosím, čete, paní. Karolina Mikulášská, televize, dobrý den. Co znamená ten váš přístup ke státním pojištěncům potom v praxi, co se týče procedury projednávání? Bude to znamenat obstrukce přímo, protože vy jste právě o tomto zákoně, když jste o něm hovořili, tak jste zmiňovali právě obstrukce, konec konců i to poslední projednávání v prvním čtení bylo poměrně dlouhé, tak bude to znamenat obstrukce, nebo zkrátka budete proti, budete přednášet nějaké argumenty, ale nebudete třeba to blokovat a přesvědčila vás k tomu třeba právě ten princip automatické valorizace nebo nějaká komunikace vlády? Tak jsme ve druhém čtení, kde se budou načítat pouze návrhy. My jsme částečně obstruovali v prvním čtení, tady v tom druhém čtení si myslím, že nemá smysl, nebude se obstruovat, nebude se ani hlasovat. Řekneme samozřejmě vládě, že nesouhlasíme s tím, jak to chce udělat, jak snižuje finanční prostředky do českého zdravotnictví. Znovu jim řekneme, že se obáváme snížení dostupnosti zdravotní péče v České republice, ale co se týče obstrukcí, tak obstruovat určitě nebudeme a budeme doufat, že ta vláda pochopí, že je tady pro občany České republiky a že se nechá přesvědčit, aby prostě zvýšila ty prostředky, finanční prostředky do zdravotnictví, protože tak, jak jsme slyšeli, ani v té automatické valorizaci, ani po té valorizaci ještě nedostaneme na finanční prostředky, které do zdravotnictví měly jít před zásahem této vlády. Děkuji, žádný další dotaz nevidím, děkujeme za... Ještě tamhle. Omlouvám se, neviděla jsem vás, prosím. Dobrý den, Veronika Čklá, televize Seznam. Já se omlouvám, že odskakuji od tématu. Já bych vás jenom požádala o krátký komentář k energetickému úspornému tarifu a zajímalo by mě, jestli tam budete podávat třeba nějaké pozměňovací návrhy. My jsme ten úsporný tarif navrhovali, navrhujeme dva tarify, úsporný a sociální. Na první pohled se může zdát, že je to stejná věc, ale není. Ten úsporný tarif je, že do toho nalijete nějaké finanční prostředky a o ty finanční prostředky se sníží cena. A sociální tarif je to, že to vůbec nejde na lipskou burzu a prostě prodává se to hned tady českým firmám a českým občanům. Takže oba dva ty tarify samozřejmě pomáhají snížit cenu energií. My jsme ten úsporný tarif, který vláda navrhuje, navrhovali dávno, ale prostě neznamená to vyřešení té situace, ten úsporný tarif, protože jakmile dojde 66 miliard, dostáváme se do stejných problémů, jako jsme teď. To znamená, můžeme oddálit problémy o nějakou dobu a zaplať pánbu za to, že se oddálí problémy a energie bude stát alespoň na nějakou dobu méně, než stojí dnes. Ale my navrhujeme ještě další věci a to je odstoupení od Green Dealu, povolenky, zrušení systému povolenek a hlavně prodej energie vyrobené v České republice napřímo spotřebitelům, ať už fyzickým nebo právnickým osobám. A to je podle nás důležitější. To by vyřešilo celou tu situaci dlouhodobě. Úsporný tarif je dobrý, ale je to otázka jenom na krátkou dobu, než dojde 66 miliard. Děkuji, pokud je to vše. Končím tiskovou konferenci. Děkujeme za pozornost. Děkujeme, na shledanou. A nyní druhá slíbená tisková konference, tentokrát ze slovenského hnutí Republika. Lídr tohoto hnutí Milan Uhrík tuto tiskovou konferenci nahrál na svůj YouTubeový kanál s titulkem Máme recept proti zdražování. Žádáme snížit DPH na potraviny. Takže nyní si poslechnete tento převzatý pořad. Toto zdražovanie nie je dôsledku toho, že by na svete nebol dostatok potravín, alebo že by sa zrazu minul plyn, či nebodaj ropa, alebo by sa vypli nejaké elektrárne. Toto zdražovanie je dôsledkom len a len politických rozhodnutých.
zlých politických rozhodnutí, ktoré príjmajú vlády, ktoré príjma vedenie Európskej únie, ktoré príjma v reakcii na vojnu na Ukrajine, ktoré príjma v reakcii na stále pretrvávajúce protiruské besnenie, pričom nejaký fašistický Azov alebo niečo podobné na Ukrajine si samozrejme nevšíma, ale máme tu jedného veľkého nepriateľa, ktorým je Ruská federácia a s ktorým sa vedenie únie rozhodlo pretrhnúť všetky väzby, aj hospodárske a nevyhnutné hospodárske väzby, len preto, aby ich nejakým spôsobom potrestalo. Viete, vládni poslanci aj z Európy, aj zo Slovenska nás varujú, že v budúcnosti príde ešte väčšia plynová a energetická kríza. A máme sa na ňu že vraj všetci pripraviť. Máme si pripraviť naše peňaženky a naše rozpočty. Ale veď to riešenie je veľmi jednoduché. To riešenie na tieto krízy je naozaj veľmi jednoduché. Tak tie krízy jednoducho nevyvolávajte. Aká plynová kríza bude, keď ju nevyvoláte? No žiadna. Keď sa dohodnete, či už sú to dodávateľa z Ruskej federácie alebo z arabských štátov, tak žiadna plynová kríza proste nebude. Všetky tieto krízy, zopakujem a zdôrazním, sú dôsledkom len a len politických rozhodnutí. Len a len toho, že niekto v Bruseli alebo na Slovensku sa rozhodol, že sa tu ide hrať teraz na nejakého veľkého moralistu a nechce zlý ruský plyn, nechce zlú ruskú ropu, chce byť zelený a preto chce vypnúť jadrové elektrárne, chce byť zelený a preto vypne uholné elektrárne a chce byť ešte zelenší a preto schváli od 2035. autá len na elektrický pohon, v dôsledku čoho samozrejme sa dostávame do absolútne obrovskej stagnácie, recesie a súčasne aj inflácie. V Hnutí Republika tieto politické rozhodnutia a tieto politické štvanice odmietame, pretože poškodzujú obyvateľov Slovenskej republiky a zároveň nijako nepomáhajú vyriešiť tie príčiny, ktoré k tomuto zdražovaniu viedli, myslím tým napríklad vojnu na Ukrajine, ale hlavne apelujeme na vládu. Keď vláda nemá svoje vlastné riešenia, ako občanom pomôcť pri tomto zdražovaní, keď nemajú nejaké vlastné nápady a nevedia sa dohodnúť, ako je to napríklad v prípade učiteľov, že ich platy sú zabetonované len kvôli tomu, že Sulík sa nevie dohodnúť, alebo ten plešatý Gröhling sa nevie dohodnúť s Matovičom. Keď sa vláda na tom nevie dohodnúť a nemá riešenia, tak nech podporí aspoň naše riešenia. Hnutie Republika predložilo do Národnej rady Slovenskej republiky nedávno návrh zákona, ktorým by sme veľmi aktívne pomohli práve občanom v boji proti tomuto zdražovaniu. Nejedná sa o rozdávanie peňazí zo štátneho rozpočtu, jedná sa o pomoc v boji proti rastúcim cenám potravín. Ide o najmä zastropovanie cien potravín v supermarketoch, ktorým by sme zabetonovali na istú dobu tie najzákladnejšie potraviny, aby si ich mohol každý skutočne v týchto ťažkých dobách dovoliť. Poprosím ale teraz kolegu doktora Miroslava Suju, takisto podpredsedu Hnutia Republika, aby predstavil stručne tento návrh riešenia, tento návrh zákona. Ďakujem za slovo. Prajem príjemný dobrý deň. Dovolte, aby som vám v krátkosti predstavil návrh predkladaného zákona, ktorý som podal do podateľa Národnej rady a ktorý sa bude prerokovať v najbližších dňoch v Národnej rade. Jedná sa o zákon, návrh, ktorý bude upravovať dva zákony. Je to zákon o neprimeraných obchodných podmienkach a je to zákon o DPH. Cieľom predloženej novely zákona je stlmiť nárast cien základných potravín prostredníctvom oslobodenia základných potravín od dane z pridanej hodnoty a zastropovanie maximálnej prírážky pri určitej druhu potravín na úrovni 40% pre obchodné reťazce alebo pre obchodníkov. Tento návrh vychádza z toho, že nie je hanba si zobrať dobrý príklad z okolitých štátov, ako je Maďarsko a Poľsko, kde DPH na potraviny je nulová. Nevyhovorajú sa na nič, pomoc prišla ľuďom okamžite. Bohužiaľ, u nás hľadáme možnosti alebo len výhovorky, ako sa to nedá. Stretávam sa s mnohými prvovýrobcami potravín. Absolvoval som asi 20 stretnutí s rôznymi prvovýrobcami potravín a každý povedal, že to nie je možné v súčasnej dobe, za akú cenu oni vyrábajú, za akú cenu predávajú do obchodných reťazcov a koľko zarábajú napríklad obchodné reťazce. Na jeden príklad poviem. Prvovýrobca potravín, taký pekár. Vybrali sme si jeden typ chleba, ani nie najlacnejší, ani nie najdrahší, ktorý je v obchodných reťazcoch. Zarobí na ňom 20 centov, na jednom chlebe. Zarobí 20 centov. Pritom narobí sa, kým ten chleba vyrobí. Od energii, zamestnancov a proste všetkých faktorov rozvezie to do tých obchodných reťazcov. Obchodný reťazec na tom istom chlebe zarobí 1 euro. Tu vidíme ten nepomer medzi prvovýrobcami potravín a obchodnými reťazcami. Preto aj náš návrh je, že na určitú dobu by sme zastropovali marže v obchodných reťazcoch alebo v predaji na určité druhy potravín na maximálne 40%.
Toto by okamžite ľudia pocítili, tak ako aj zníženie potravín. To by bola okamžitá pomoc a nečakali by sme na nič. Dali by sme to návrh, aby to platilo odzad od teraz a môžeme sa o tom rozprávať v druhom čítaní, ak sú nejaké výhrady k danému zákonu. Ale ak máme seriózny záujem, naprieč celým politickým spektrom, či koalícia alebo opozícia, pomôcť tým najchudobnejším, pomôcť prvovýrobcom potravín, tak ako je to v programovom vyhlásení vlády, tak tento zákon to umožňuje. Preto verím, že v druhom čítaní nájdeme spoločnú reč, ak to neboli len prázdne reči, a tento zákon bez problémov prejde. Tu nejde vôbec o politiku, to ide o reálnu, okamžitú pomoc pre všetkých ľudí, ktorí sú na Slovensku, lebo premietnutie tohto zákona do praxe bude mať okamžitý dopad na vaše peňaženky. Nie je možné, aby ma dôchodkyňa na ulici zastavovala a povie, že pán Suja, keď všetko zaplatím, ostanú mi 2 eurá. Ak vidíme, aká je historicky maximálna inflácia, vďaka čomu zrastá ceny potravín, tak ja neviem, či vôbec tie 2 eurá po novom roku ostanú. Preto návrh zákona sme predložili ako hnutie Robíka, budem ho predkladať v Národnej rade, tam ho zdôvodním viacej. Ak má niekto zájem, nech sa páči, môžete si to pozrieť. Zatiaľ z mojej strany všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán doktor. Ja len doplním, že tento návrh zákona je predložený v riadnom legislatívnom procese, čiže nejedná sa o žiadne tie znásilňovania legislatívnych procesov a kadejaké predbežné alebo zrýchlené legislatívne konania, ako to robí vláda, že niečo hodí do parlamentu a potom poslanci to dostanú kedy o 9. a o 11. o tom majú hlasovať. Je to tu, je to na stole, je to jedinečná príležitosť pre všetkých aj opozičných, ale aj koaličných poslancov, aby sa k tomuto riešeniu prihlásili a mohlo to reálne prejsť do druhého čítania, ktoré bude potom následne v septembri a od nejakého snáď októbra by to mohlo už aj platiť. To znamená, že ľudia by mohli nakupovať základné potraviny s nulovou sadzbou DPH. Ten návrh zákona, teda ako spomínal kolega poslanec Miroslav Suja, spočíva v dvoch návrhoch. Oni na seba navzájom nadväzujú. V prvom návrhu sa znižuje, alebo respektíve oslobodzujú základné potraviny od DPH, pretože keď môžu nakupovať veľké firmy, nadnárodné spoločnosti, svoje tovary a nejaké vstupy bez dane z pridanej hodnoty, tak si myslím, že v dobách takéhoto zdražovania to môžu možno dočasne, ale možno aj trvalo robiť aj občania pri základných potravinách. Zároveň je tu ale aj druhá doložka, novela zákona o neprimeraných obchodných podmienkach, ktorá súvisí s tým, že viete veľmi dobre, keby sa tá DPH-čka znížila z 10 alebo z 20% na nulu, tak niektoré tie obchodné reťazce by ceny neznížili, nechali by ich tak, ako boli, akurát by viacej zarábali. A práve preto prichádza to zastropovanie marží na maximálne 40%, aby boli nútené tie ceny pre ľudí, tie koncové ceny pre ľudí v obchodoch naozaj znížiť. Tak a nyní vám pustím další převzatý pořád. Je to stále převzato z facebookového profilu Tomio Okamura SPD a je to záznam z jednání ve sněmovně, který Tomio Okamura publikoval dnes po poledni. Začíná. Fialova vládní koalice i dnes ve sněmovně odmítla zásadní pomoc občanům se zdražováním. Takže jsem rád, alespoň za to, že i díky hlasům SPD dnes prošlo alespoň snížení administrativní zátěže u příspěvku na bydlení pro naše slušné a pracující občany. Takže nyní si poslechněte, co k tomu Tomio Okamura řekl. Tak to uvedl právě na svém facebookovém profilu. Vážené dámy a pánové, hnutí SPD dlouhodobě prosazuje snižování byrokracie a administrativní zátěže, takže podpoříme i snížení administrativní zátěže související s uplatňováním a prokazováním nároku na sociální dávku. Byrokracie je pro mnohé potřebné lidi nepřekročitelná bariéra. Denně se na mě nebo na SPD obracejí lidé v nouzi a zoufale volají po jakékoliv pomoci. Vláda Petra Fialy, která na jedné straně dokáže dát ukrajinské rodině až 12 000 příspěvek na bydlení, 12 000 korun, tak na druhé straně odmítá přispět na smrt nemocnému českému invalidovi nebo okradené důchodkyni. Několikrát jsem tu zmiňoval případ důchodkyně Vlasty Bartošové. Ta se dodnes nedomohla příspěvku na bydlení, kdy poté, co byla okradená podvodem o byt a
má o důchod a má důchod nižší, než je nájem na ubytovně. A přestože má žebrácký důchod kolem 8,5 tisíce, tak stát, tedy vláda, jí odmítá jakkoliv pomoci. To je jaký signál pro občany? Na normální české občany, kteří celý život makali, tak na ně vláda kašle, protože peníze a vstřícnost má vláda hlavně pro menšiny a migranty. Že se nestydíte konkrétně vy, pane ministře Jurečko z KDU-ČSL. Tento vládní zákon na snížení administrativy u dávek, jakkoliv je přínosný, je jen mizerná záplata, protože to, co je třeba řešit teď, inflaci a drahotu, to nejen neřeší, ale naopak, pokud budete řešit drahotu jen almužnami, a to je váš styl, pak inflaci budete nadále zvyšovat. Je třeba snižovat ceny energií, nikoli se drahotě podvolovat. A je to tak jednoduché, až to bolí. ČES by měl okamžitě ukončit prodej elektřiny do zahraničí a prodávat napřímo našim občanům a firmám za výrobní cenu plus rozumnou marži. A do zahraničí prodávat až přebytky. To je náš názor, názor SPD. ČES, protože má licenci na nákup plynu, by měl okamžitě zahájit jednání s Gazpromem a nakoupit plyn napřímo pro Českou republiku. Ten levný plyn. Tak jako to má demokratické Německo, Rakousko, Maďarsko a Slovensko. Těmito kroky násobně snížíme cenu elektřiny a plynu a to se i hned projeví na cenách potravin, stavebnin, průmyslového zboží, ale i na nižších výdajích domácností. Stejně tak není problém nakoupit i hned napřímo ropu. Bohužel stát už nevlastní rafinérie. Myslím, že je na čase, aby stát uvažoval o deprivatizaci strategické infrastruktury tak, aby byla ve vlastnictví státu, tak jako to je v mnoha supervyspělých demokratických zemích. Dám ale příklad i z té vzdálenější země, která možná nepatří mezi ty úplně supervyspělé, ale v mnoha ohledech se jim blíží. Například v Mexiku v minulosti deprivatizovali strategickou energetiku a ropný průmysl, včetně čerpacích stanic. Dnes tyto státní firmy nejen udržují směšně nízké ceny energií, ale ze zisku jdou příjmy do zdravotnictví, do školství a na důchodce. Je to komunismus? Ne, je to správná ekonomická a sociální politika. Chudé děti v Mexiku mají obědy, ale třeba i autobus nebo školní uniformy zdarma. A u nás ty chudé prostě oběd nedostanou. A když se dívám na počty bezdomovců v Praze a na počty lidí žijící u nás na nebo pod hranicí chudoby, pak si musíme klást otázky, na jakou úroveň jsme se po 30 letech dosavadních vlád dostali. Tady bych jenom upozornil, že nejčastěji byly u vlády právě ODS, ČSSD a KDU-ČSL. Vyspělost společnosti se pozná nikoli podle toho, jaké technologie má, ale jak se stará o své nemohoucí spoluobčany. Paradoxně jediný, o koho má vláda zájem se starat, jak vidí i veřejnost, jsou migranti. Chápu pocity lidí, kteří jdou za lepším, ale není normální, aby stát, který vybudovali ti, kdo dnes potřebují pomoc, pomáhal lidem, kteří na tento stát nepřispěli ani haléř a na ty, a zároveň na ty, kdo ty peníze vydělali, se vláda vykašlala a nechala je živořit. Vážené dámy a pánové, tohle nejsou řečnické obraty. Mám desítky konkrétních případů a vsadím se, že je má nejen pan ministr Jurečka, ale také vy, vážení kolegové a kolegyně poslanci, protože z té korespondenci zoufalých lidí vidím často, že se obraceli i na mnohé z vás. A tady bych znova zopakoval, a říkal jsem to už v úterý na tiskové konferenci, že mi píše obrovské množství občanů, mně chodí až 5000 podnětů denně, a takže na to v SPD máme několik mých spolupracovníků, aby jsme pokud možno takovému množství občanů vůbec byli schopni alespoň v rámci možností odpovídat. A jedny z nejčastějších stížností, které tam jsou, mimo ty sociální záležitosti, že vláda nechává lidi v chudobě a jsou to pracující lidi a důchodci a nestará se o ně, přestože kvůli té drahotě oni
prostě jsou v zoufalých situacích, tak je, že dvě státní instituce vůbec neodpovídají, vůbec nekomunikují s občany. A je to Úřad vlády a Ministerstvo práce a sociálních věcí zde přítomného ministra Jurečky. A já bych to tady neříkal, kdyby opravdu těch podnětů, no, to chodí minimálně stovky během krátké poslední doby, to znamená, není to ani v desítkách, že občané, protože jsou v zoufalé situaci kvůli této vládě, protože vláda nekoná, vláda Petra Fialy, tak se snaží psát e-maily anebo telefonovat na Úřad vlády k panu premiérovi a na Ministerstvo práce sociálních věcí Mariana Jurečky. Nikdo jim neodpovídá a když se dovolají a zvyhne to spolivatelka, tak přepojuje a nikdy se nestane, že to někdo zdvihne v těch kancelářích. To znamená, takto je nastavená práce u ministra práce sociálních věcí Mariana Jurečky za KDU-ČSL, je to předseda KDU-ČSL a u premiéra Fialy. To znamená, zoufalí občané se nikam nemůžou dovolat. A nikdo jim neodpovídá. Nikdo jim nezvyhá tam ani telefony. Nikdo neříká, že má zvyhat telefon pan ministr. Ale přeci jenom by možná nebylo od věci mít nějakou třeba informační linku nebo někdo, kde by těm opravdu těm zoufalým občanům. A já na to mám důkazy. My na to máme, my ty podněty máme u nás na sekretariátu. A není to v desítkách. A tyto dvě ministerstva, tak pochopitelně zase popravdě si řekněme, že protože se to týká sociální věcí, tak samozřejmě asi občané nebudou psát na nějakého ministra pro legislativu. Ale a nebo já nevím pro koho, nebo ministra pro vědu, ale asi by bylo dobré, kdyby se tam opravdu vycházelo občanům vstříc. Protože ta neprostupná zeď, kterou vláda vytvořila mezi občany a těmi ministerstvy, to si myslím, že je opravdu ostuda a já myslím, že je to opravdu špatně. Mnoho zemí po světě je ve válce. No, ještě bych doplnil, že my samozřejmě ty podněty přeposíláme na to ministerstvo zase, my jsme opoziční strana, my se jim teda snažíme říct, že jsme v opozici, že když by bylo SPD ve vládě, že to bude samozřejmě jinak, ale že s touhletou vládou prostě není pořízení. Takže my jako nemáme na to co říct, protože my vás známe, že jo, takže to se těžko už jako, že jo, vy se nechcete bavit ani s námi, takže vy se tady nebavíte ani s námi, takže z toho je jasný, že se nebavíte ani s občany. Takže jo, pojďme ale dál. Mnoho zemí po světě je ve válce. Všem lidem postiženými po celém světě zločinnými agresemi pomoci nemůžeme. Jelikož jsme malá země, ale rozhodně bychom uměli pomoci alespoň našim chudým. A to je jediné, co vláda nedělá. Proč je pro vládu tak lehké vyvěsit ukrajinskou vlajku a naopak tak těžké pomoci bezmocné české babičce? To vám za to nestojí? Proč chrastíte zbraněmi místo, abyste prosazovali mír a konec války? Vaše sankce rozšířily odběratelskou síť ruského plynu a ropy po světě. Vaše sankce posílily rubl a ruskou ekonomiku a naopak viditelně ničí ekonomiku naši. Co vám Češi a Moravané udělali, že na jejich úkor posilujete jak Rusko, tak Spojené státy, protože to jsou jediné dvě země, které z války viditelně profitují. Nechcete-li se chovat jako Orbán, který hájí zájmy Maďarů, tak se v tomto konkrétním případě chovejte alespoň jako Němci, kteří, jak vidíme, se nijak neostýchají z té války profitovat a laciné suroviny z Ruska berou, aby nám je pěkně draho prodali. Proč vládo Petra Fialy tak šíleně a okatě ničíte jak české domácnosti, tak české firmy? Myslíte si, že tahle žebrácká záplata, kterou dnes schvalujeme, vyřeší to, co jste napáchali? Hloupost a ideologická slepota je každého soukromá věc, jenže problém je, když vaše ideologie a neschopnost ničí celou zemi a její občany. A všiml jsem si, že na základě toho, jak jsem tady hovořil o tom, že Ministerstvo práce a sociálních věcí vůbec neodpovídá, nereaguje na podněty občanů, takže si tady ministr Marian Jurečka, který jinak má neustále telefon v ruce, tak si snad něco poznamenával. Takže když si z mého vystoupení vezmete alespoň to, že začnete pomáhat lidem, a aspoň začnete, zřídíte nějakou linku nebo informační servis, aby těm lidem bylo nějak odpovězeno, aby byla nějaká malá rada, tak si myslím, že alespoň to by byl malý pozitivní krok. Děkuju za pozornost. A nyní následuje krátká hudební pauza.
A nyní začneme tedy slíbeným článkem z Gatestone Institute. Začala bych tím starším ze soboty 18.6.2022. Autorem je Soren Kern a titulek zní Skutečný úděl iránské jaderné dohody. Zvláštní vyslanec USA pro Irán Robert Malley potvrdil, že diplomatické snahy o oživení jaderné dohody s Iránem, kterou původně podepsal americký prezident Barack Obama, jsou ve slepé uličce. S Iránem jsme se zatím na ničem nedohodli a vyhlídky na jakoukoliv dohodu jsou přinejlepším slabé, řekl Robert Malley 25. května 2022 během zasedání Senátního výboru pro zahraniční vztahy. Malley také připustil, že Bidenova administrativa usiluje o novou dohodu, která bude kratší a mírnější než původní dohoda. Americký ministr zahraničí Antony Blinken během svého potvrzovacího slyšení před Senátem v lednu 2021 slíbil, že Bidenova administrativa bude usilovat o novou dohodu, která bude delší a silnější. Když byl dotázán, zda věděl o snahách Iránu utajit dosavadní výsledky svého jaderného programu před Mezinárodní agenturou pro atomovou energii, Malley odpověděl, pane senátore, ptáte se, zda Irán lhal? Ano, samozřejmě, že lhal. Měl Irán tajný jaderný program? Rozhodně. To je důvod, proč předešlé administrativy uvalily na Irán tak zdrcující sankce. Předseda Senátního výboru pro zahraniční vztahy Bob Menendez, demokrat New Jersey, se zeptal, proč tyto dveře necháváme stále otevřené. Jaký je váš plán B? Malley připustil, že Bidenova administrativa nemá žádný záložní plán, jak zabránit Iránu získat jadernou zbraň. Jednání o oživení dohody z roku 2015, formálně známé jako Společný komplexní akční plán, byla pozastavena v březnu 2022. Hlavní překážkou konečné dohody je požadavek Iránu, aby Bidenova administrativa odstranila iránské revoluční gardy, elitní složku iránské armády IRGC, ze seznamu zahraničních teroristických organizací. Americký prezident Donald Trump odstoupil v květnu 2018 od Společného komplexního akčního plánu a znovu na Irán uvalil sankce, protože tato dohoda stále umožňovala Iránu získat jaderné zbraně. V dubnu 2019 zařadila Trumpova administrativa iránské revoluční gardy i jejich elitní jednotku Quds na seznam zahraničních teroristických organizací kvůli podpoře teroristických aktivit ze strany Teheránu. V březnu 2020 se Joe Biden jako prezidentský kandidát zavázal, že pokud bude zvolen prezidentem, tak oživí iránskou jadernou dohodu z roku 2015. Přestože Bidenova administrativa tvrdí, že nemá v úmyslu vyřadit IRGC ze seznamu zahraničních teroristických organizací, tak opakovaně zrušila sankce, aby přiměla Irán vrátit se zpět k jednacímu stolu. Političtí pozorovatelé tvrdí, že v zájmu záchrany jaderné dohody s Iránem a záchrany zahraničně politického dědictví prezidenta Baracka Obamy je Biden ochoten udělat i více ústupků. Americký ministr zahraničí Antony Blinken před Senátním výborem pro zahraniční vztahy 26. dubna 2022 řekl, že podle něj by mohlo dojít k odstranění IRGC ze seznamu zahraničních teroristických organizací jedině tehdy, pokud by Irán podnikl kroky nezbytné k ospravedlnění tohoto kroku. Irán tedy již ví, co by proto musel udělat.
Blinken také prohlásil, že zařazením nějaké organizace na seznam zahraničních teroristických organizací se ve skutečnosti moc nezíská a může to způsobit více škody než užitku. 25. května 2022 se zdálo, že Malej řekl, že odstranění IRGC ze seznamu je stále možné. Dali jsme Iránu jasně najevo, že pokud od nás chtějí jakýkoliv ústupek v něčem, co nesouvisí se společným komplexním akčním plánem, zkratka je JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action, jako je například vyřazení IRGC ze seznamu zahraničních teroristických organizací, tak od nich potřebujeme něco na oplátku, něco, co by rozptýlilo naše obavy. Myslím, že Irán se rozhodl, že žádné reciproční kroky nepodnikne. 4. května 2022 schválil Senát Spojených států amerických nezávazný návrh zakazující Bidenově administrativě odstranit IRGC ze seznamu zahraničních teroristických organizací. Tento návrh byl schválen poměrem hlasů 62-33, přičemž pro něj hlasovalo i 16 demokratů. Návrh také vyzval Bidenovu administrativu, aby se při případném návratu k JCPOA zabývala celou škálou destabilizačních aktivit Íránu, včetně vývoje prostředků pro odpalování případných jaderných zbraní a balistických raket, podporou terorismu a obcházení uvalených sankcí jednotlivci, subjekty a plavidly při obchodu s ropnými produkty s Čínskou lidovou republikou. Bidenova administrativa neopravila mnoho hlavních nedostatků původní dohody, zejména tzv. Ustanovení o vypršení platnosti, která by do roku 2031 nebo dříve zrušila omezení iránského programu obohacování uranu. Přepracovaná dohoda je stejně jako její originál slabá v oblasti kontroly. Nevyžaduje totiž, aby Irán demontoval svou jadernou infrastrukturu a neřeší iránský program vývoje balistických raket. Rovněž zavírá oči před porušováním lidských práv Iránskou islámskou republikou a před jejími destabilizačními aktivitami na Středním východě i jinde. Proč by Bidenova administrativa souhlasila s revidovanou dohodou, která nebrání ani neomezuje iránský jaderný program a ve skutečnosti zkracuje dobu, kterou Irán potřebuje k výrobě dostatečného množství štěpného materiálu pro výrobu atomové bomby? Proč by Bidenova administrativa a přední Obamova administrativa souhlasili s dohodou, která Iránu rozhodně umožní získat jaderné zbraně, hned jakmile skončí mezi lety 2026 a 2031 omezení obohacování uranu a zpracování plutonia? Mnoho analytiků tvrdí, že jaderná dohoda, původní i revidovaná, je především o legitimizaci iránského jaderného programu. Tato dohoda je podle nich navržena tak, aby posílila a nikoliv oslabila Iránskou islámskou republiku. Biden pokračuje tam, kde Obama skončil. Prohlášení Obamy a jeho zahraničně politických poradců, stejných lidí, kteří nyní radí prezidentu Bidenovi, odrážejí přesvědčení, podle mnoha lidí naivní, že kdyby byl Irán silnější a tradiční američtí spojenci, Izrael, Saudská Arábie a Turecko by byly slabší, tak by Střední východ mohl dosáhnout nové rovnováhy sil a válčilo by se tam méně. Jedním z prvních náhledů na Obamovu
iránskou politiku byl článek Obama's Diplomatic Opportunity, Obamova diplomatická příležitost, který vyšel v deníku The Washington Post v říjnu 2013. Komentátor David Ignatius, kdysi označovaný za člověka používaného Obamou pro zasílání veřejných zpráv, napsal, že Obama chce vytvořit nový bezpečnostní rámec pro Střední východ, který by zahrnoval i Irán a zmírnil sunitsko-šítský sekretářský konflikt ohrožující region. David Ignatius přirovnal Obamovu iránskou politiku ke způsobu, jakým prezident Richard Nixon s Henry Kissingerem formoval otevření v USA, Číně na počátku 70. let 20. století a tomu, jak prezidenti Ronald Reagan a George Bush s Brentem Scowcroftem a Jamesem Bakerem zvládli koncem 80. let 20. století konec studené války a dodal: v budoucím světě musí Irán zmírnit své revoluční sny z roku 1979. Stejně tak musí Saudská Arábie přestat hyperventilovat o šíjském půlměsíci. Vybudujeme nový regionální rámec, který bude muset vyhovovat bezpečnostním potřebám Iránců, Saudů, Izraelců, Rusů i Američanů. V lednu 2014 v rozhovoru pro časopis The New Yorker Obama řekl, že jeho konečným cílem je nová rovnováha na Středním východě mezi sunnickým a šíjským islámem. Pokud bychom byli schopni přimět Irán, aby jednal odpovědným způsobem a nefinancoval teroristické organizace, nesnažil se vyvolávat sektářskou nespokojenost v jiných zemích a nevyvíjel atomovou bombu, tak bychom mohli být svědky vzniku nové rovnováhy mezi sunnickými a převážně sunnickými státy Perského zálivu a šíjickým Iránem. V němž si budou tyto státy konkurovat, možná se budou vzájemně podezřívat, ale nepovedou aktivní ani zástupné války. V článku na webu Politico Why I Like the Iran Deal, proč se mi iránská jaderná dohoda přeci jen trochu líbí, publikovaném v roku 2015 bývalý předseda sboru náčelníků štábu ozbrojených sil USA admirál Mike Mullen napsal: tato jaderná dohoda by také spravedlivěji vyvážila americký vliv. Musíme znovu prozkoumat všechny naše vztahy, které v regionu udržujeme, především naše vztahy s převážně sunnickými zeměmi. Zmírnění napětí s Iránem by mohlo lépe vyvážit naše úsilí překlenout tuto sekretářskou propast. V rozhovoru pro časopis The Atlantic, publikovaný v dubnu 2016, vyzval Obama Saudskou Arábii, aby byla Iránu dobrým sousedem. Soupeření mezi Saudy a Iránci, které jsou příčinou zástupných válek a chaosu v Sýrii, Iráku a Jemenu, vyžaduje, abychom našim přátelům i Iráncům řekli, že potřebují najít účinný způsob, jak se naučit vedle sebe žít a jak nastolit jakýsi taký smír. Přístup, při němž bychom našim přátelům řekli: máte pravdu, Irán je zdrojem všech problémů a my vás při jednání s Iránem podpoříme. By vzhledem k tomu, že tyto sektářské konflikty probíhají prakticky neustále a naši partneři ze zálivu, naši tradiční přátelé, v nich nejsou schopni sami rozhodně zvítězit, by v podstatě znamenal, že musíme přijít a použít naši vojenskou sílu k vyrovnání účtů. Toto by nebylo v zájmu ani Spojených států, ani Středního východu. Krátce na to Obamův bývalý poradce pro Střední východ Philip Gordon napsal, že
větší angažovanost mezi Íránem a jeho současnými protivníky by nakonec mohla přispět k pozitivní domácí změně a k regionálnímu módu vivendi. Gordon tím očividně myslel, že Izrael a sunnitský muslimský svět se budou muset naučit žít s agresivnějším a mocnějším Íránem. Zvláštní vyslanec USA pro Írán Robert Malley byl jmenován do funkce 28. ledna 2021. Ve stejné funkci sloužil i za prezidenta Baracka Obamy a podílel se na vyjednávání původní dohody o íránském jaderném programu. V prosinci 2019 vyšla v časopisu Foreign Affairs Essay, v níž Robert Malley napsal, že Obamovým konečným cílem bylo dosáhnout stabilnější rovnováhy sil na Středním východě. Útočil také na Trumpovu podporu tradičních amerických spojenců. V jistém smyslu byla Obamova administrativa experimentem, který byl v polovině pozastaven. Pokud jde o jeho přístup k Střednímu východu, tak Obamovo prezidentství bylo založeno na víře, že někdo jiný bude pokračovat tam, kde on skončil. Předpokládalo se, že jeho nástupcem bude někdo jako on, možná Hillary Clintonová, ale rozhodně ne Donald Trump. Místo snahy o nastolení rovnováhy se Donald Trump přiklonil zcela na jednu stranu. Zdvojnásobil podporu Izraeli, odstoupil od íránské jaderné dohody a horlivě se připojil k protiíránské ose v regionu. Ve snaze Írán oslabit se Washington rozhodl čelit mu na všech frontách, napříč velkou částí regionu, v jaderné i ekonomické sféře. Nynější poradce prezidenta Joea Bidena pro národní bezpečnost Jake Sullivan ve své eseji publikované v časopisu Foreign Affairs v květnu 2020 pod názvem America's Opportunity in the Middle East, příležitost pro Ameriku na Středním východě, tvrdil, že Spojené státy by měly využít svého vlivu k dosažení nového módu vivendi mezi klíčovými regionálními aktéry na Středním východě. Sullivan, jehož tajná setkání s íránskými představiteli během Obamovy vlády vedla v roce 2015 k uzavření jaderné dohody, ve své eseji také kritizoval maximalistické regionální požadavky Izraele a Saudské Arábie na omezení iránského jaderného programu. V rozhovoru pro washingtonský think tank Center for Strategic and International Studies, Centrum pro strategická a mezinárodní studia, publikovaném v červnu 2020 pod názvem Velká strategie USA na Středním východě, Jake Sullivan znovu vyzval k rebalancování a rekalibraci vztahů s tradičními americkými spojenci na Středním východě. Řekl také, že podle jeho názoru jsou Izrael a Írán morálně rovnocenné. Myslím si, že Izraelci skutečně věří, že Írán představuje pro Izrael existenční hrozbu. Myslím si, že Íránci všeobecně, hlavně ve vládních kruzích, věří, že Izrael se snaží v Islámské republice uskutečnit převrat. Pro budoucí vztah Ameriky se Saudskou Arábií stanovil Jake Sullivan přísné podmínky a vůči Íránu podobné podmínky neuplatňoval. Náš strategický dialog se Saudskou Arábií se nese v duchu konzistentního přístupu, podle kterého bude síla našeho vztahu záviset na pokroku v otázkách souvisejících s lidskými právy a politickými ekonomickými reformami. Můžeme nyní na základě našeho hodnocení politických a lidských práv přesunout ze dne na den Saudskou Arábii z místa, kde je nyní, na místo, kde chceme, aby byla? Ne, to nemůžeme. Měli bychom tedy snad Saudské Arábii říct, naše dlouhodobá podpora vaší země částečně závisí na pokroku a reformách ve vaší zemi? Myslím, že to bychom říct měli. Aby si současné vedení v Saudské Arábii získalo naši důvěru,
budeme potřebovat příklady dalšího pokroku na politické frontě. Iránská jaderná dohoda je různě označovaná jako základní kámen Obamova odkazu, Obamova stěžejní zahraniční politická iniciativa a Obamova cenná výhra v zahraniční politice. Angloamerický spisovatel a novinář Toby Harden v článku Obama o Load for Iran Deal, publikovaném v červenci 2015 v novinách The Sunday Times, napsal, že Obama chtěl, aby iránská jaderná dohoda zajistila jeho odkaz jako jednoho z velikánů světové diplomacie. Současní i bývalí američtí představitelé popisují Obamu jako člověka posedlého vyrytím své stopy do historie obnovením diplomatických vztahů s Íránem po desetiletích nepřátelství a možná dokonce návštěvou Teheránu příští rok. Dále v tomto článku pokračuje Søren Kern s odborným komentářem. Opravdu vám doporučuji tento článek si vyhledat na gatestoneinstitute.org, protože je to opravdu nejčtenější článek ze všech těch posledních, co jsou publikované, a je to velice podrobné. Tento autor je známý tím, že opravdu velice podrobně zpracovává veškeré analýzy, které se týkají tématu, na které se specializoval. A další článek z Gatestone Institute je ze dneška, jak už jsem řekla, napsal Francis Menton. Pohánět ekonomiku USA převážně větrnou a solární energii je nebezpečný výmysl. Takže tady se dotýkáme také tématu, které zní každým dnem, takže cituji. Prezident Joe Biden se rozhodl co nejrychleji posunout USA k ekonomice poháněné převážně elektrickou energií, vyrobenou pouze ve větrných a solárních elektrárnách, bez ohledu na to, zda ho v tom kongres bude podporovat nebo ne. Hned ve svých prvních dnech v úřadu Biden vydal několik výkonných nařízení přikazujících federálním úřadům zaměřit veškeré úsilí k dosažení tohoto cíle. V jednom z těchto výkonných nařízení ze dne 27. ledna 2021 nazvaném Řešení klimatické krize doma i v zahraničí se uvádí. Zásadní politikou mé administrativy je zorganizovat a využít plnou kapacitu všech našich úřadů pro boj s klimatickou krizí s cílem zavést vládní politiku, která sníží znečišťování klimatu v každém odvětví naší ekonomiky. Při výrobě elektrické energie spalováním fosilních paliv, uhlí, ropy a zemního plynu se do ovzduší uvolňuje oxid uhličitý CO2. A toto je hantýrkou Bidenovy administrativy nazýváno znečištěním klimatu. Proto musí být využívání všech fosilních paliv v souladu s Bidenovými výkonnými nařízeními a směrnicemi potlačeno. Alternativou by bylo větší využívání jaderné energie, ale to je kvůli regulatorním překážkám neuskutečnitelné a potenciál našich vodních toků na výrobu elektrické energie je již většinou využit. Pak už nám zbývá vyrábět elektrickou energii jen ve větrných a solárních elektrárnách. Výroba elektrické energie ve větrných a solárních elektrárnách je v současnosti předmětem velké regulatorní podpory, včetně rozsáhlých vládních dotací a daňových výhod. Na loňský den země 22. dubna 2021 vydal Biden tiskovou zprávu, v níž rozšířil svá výkonná nařízení a stanovil konkrétní cíle pro odstranění fosilních paliv z ekonomiky USA. Ačkoliv Kongres USA o žádných takových návrzích nejednal, tak podle této Bidenovy tiskové zprávy se Spojené státy údajně jednostranně zavázaly k výrobě elektřiny bez emisí CO2 do roku 2035
a k ekonomice s nulovými emisemi CO2 nejpozději do roku 2050. Jsme tedy zemí, která se pustila do vládou nařízeného celostátního intenzivního programu s cílem ukončit výrobu elektřiny z fosilních paliv během velmi krátkého období příštích 13 let do roku 2035. A zároveň ukončit veškeré používání fosilních paliv během příštích 28 let do roku 2050. Když o tom Biden a další zastánci větrné a solární energie řeční, tak se zdá, že největším problémem současnosti je příliš mnoho elektrické energie vyráběné z fosilních paliv a příliš málo s využitím větru a slunce, a proto bude podle nich dosažení přechodu k čisté nule jen otázkou vybudování dostatečného množství větrných a solárních elektráren. A podle nich tak jednoduše dojde k nahrazení současných tepelných elektráren. A v tom se naprosto mýlí. Zastánci zelené energie, včetně našeho prezidenta a jeho administrativy, tento problém chápou naprosto špatně, píše Francis Minton. Navrhovaný přechod k čisté nule prostřednictvím využití větrné a solární energie nebude jen nesnadný. Ve skutečnosti jde o naprostý výmysl. Čisté nuly nemůžeme dosáhnout, aniž bychom dramaticky nepodkopali naši ekonomiku. Životní styl a bezpečnost a rozhodně čisté nuly nemůžeme dosáhnout za rozumnou cenu. Pokud bude nucený přechod na bezuhlíkovou ekonomiku pokračovat, tak v určitém okamžiku nevyhnutelně narazí na fyzikální a finanční limity a pak se katastrofálně zhroutí. Zatím ovšem nevíme, za jakých okolností k tomuto zhroucení dojde. A co je ještě horší, snaha o uskutečnění přechodu na čistou nulu je vysoce nebezpečným výmyslem, který ohrožuje životy, zdraví a bezpečnost všech Američanů, protože tento přechod povede k nevyhnutelnému neúspěchu. Základním nepochopením problému je to, že výroba elektrické energie ve větrných a solárních elektrárnách je zásadně odlišná od výroby elektrické energie v tepelných elektrárnách. Elektrická energie vyráběná v tepelných elektrárnách je spolehlivá a dostupná v okamžiku, kdy ji někdo potřebuje. Množství elektrické energie vyráběné větrnými a solárními elektrárnami kolísá a tato elektrická energie je dostupná pouze tehdy, když je vhodné počasí, což často neodpovídá poptávce spotřebitelů. Je tady něco, co by měl vidět i slepý, ale v diskuzích o přechodu na zelenou energii o tom bohužel není většinou ani zmínka. Žádný instalovaný výkon větrných a solárních elektráren sám o sobě nikdy nedokáže spolehlivě zásobovat elektrickou síť 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Spolehlivá elektrická soustava musí být schopná pokryt poptávku spotřebitelů za jakýchkoliv podmínek. Větrné elektrárny nevyrábí elektřinu, když nefouká vítr, a solární panely nevyrábí elektřinu v noci. Systém výroby elektrické energie, založený na využití větru a slunce, tedy za klidné bezvětrné noci, žádnou elektřinu nevyrobí. Špička v odběru elektřiny ale bohužel často nastává večer. Krátce po západu slunce, kdy vítr fouká buď málo nebo vůbec. Bez plného zálohování z nějakého jiného zdroje bude elektrická síť odkázaná jen na větrné a solární elektrárny čelit každou bezvětrnou noc úplnému výpadku, blackoutu. A je jedno, jestli větrných turbín a solárních panelů instalujete milion, miliardu nebo bilion. Za bezvětrné noci nebudou větrné a fotovoltaické elektrárny vyrábět žádnou elektřinu a bude potřeba plná záloha z jiného zdroje. Poskytnout zálohu, kterou potřebuje systém výroby elektrické energie, založený na využití větru a slunce, dokáží fosilní paliva, zejména zemní plyn. Ale náš prezident nám nyní říká, že zálohování elektrické soustavy pomocí fosilních paliv má
za následek znečištění CO2 a musí být odstraněno. Zbývá nám tedy už jen možnost skladování elektrické energie od okamžiku, kdy je vyrobena, například u větrného solárního systému v poledne větrného červnového dne, do doby, kdy je jí potřeba například během bezvětrného prosincového večera. Což nás přivádí k druhému logickému a naprosto zřejmému konstatování. Navrhujete-li systém výroby elektrické energie, založený převážně na energii větru a slunce, a zakážete zálohování pomocí systému výroby elektrické energie z fosilních paliv, tak musíte, opakuji, musíte řešit otázku skladování elektrické energie. Bez použití fosilních paliv jako zálohy a s omezeným využitím jaderných a vodních elektráren je skladování elektrické energie jedinou zbývající možností. Kolik elektrické energie bude potřeba skladovat? Kolik to bude stát? Jak dlouho budeme muset elektrickou energii skladovat, než ji využijeme? A existují akumulační systémy, které dokážou elektrickou energii po tuto dobu uchovat a dodat ji bez významných ztrát a tak rychle, aby mohl celý energetický systém dál fungovat? Pokud by naši vládní úředníci, píše Francis Menton dále, byli alespoň trochu kompetentní, tak by tyto otázky byly každý den v popředí jejich pozornosti, když navrhují přechod naší země na zelenou energii během tak krátkého období. S předpokládanými náklady ve výši stovek miliard, ne-li bilionů dolarů. Ještě předtím, než se USA vůbec zavázaly k přechodu na energetický systém založený převážně na energii větru a slunce, by měla být prokázaná proveditelnost tohoto přechodu a měly by být odhadnuty náklady na vybudování systému skladování elektrické energie, které by tento přechod umožnily. Měly by již být provedeny velmi podrobné studie proveditelnosti tohoto přechodu. Měly by již být velmi přesně známy požadavky na kapacitu bateriových úložišť v gigawatt hodinách. Se stejnou vysokou přesností bychom již měli vědět, jaké materiály a v jakém množství budeme potřebovat k jejich výrobě. Měly by být známy technické možnosti bateriových úložišť, tak například, jaké je optimální chemické složení baterií pro použití v tomto systému, jaká bude ztráta elektrické energie mezi nabitím baterie a využitím elektrické energie, kolik musíme postavit výrobních zařízení navíc, abychom tuto ztrátu pokryli? Jak dlouho vydrží baterie nabité? Bude možné nabít baterie v červnu a uloženou elektrickou energii v nich skladovat až do prosince? Budou navrhované baterie potřebovat k zajištění své funkčnosti provozně drahé systémy klimatizace? A tak dále, a tak dále. Ve skutečnosti by dnes, pouhých 13 let předtím, než budeme údajně vyrábět elektrickou energii bez emisí CO2, měly již existovat demonstrační projekty, které by jasně ukázaly, jaká technologie bude použita a zda navrhovaná technologie funguje a může být nasazena v širokém měřítku a za rozumnou cenu. Opak je však pravdou. V současné době americká vláda problému skladování elektrické energie věnuje jen malou nebo vůbec žádnou pozornost. Neexistuje žádný podrobný technický plán, jak tento přechod provedeme. Neexistují žádné podrobné vládou podporované studie o tom, kolik bateriových úložišť bude potřeba, jaké technologie jsou schopny tento úkol splnit a jakou cenu za to zaplatíme. A je to ještě horší vzhledem k tomu, že neexistuje žádná vážně míněná vládní snaha řešit technický problém skladování elektrické energie, který je nezbytný pro zálohování elektrické soustavy, založené převážně na větrné a solární energii, chopila se tohoto úkolu hrstka dobrovolníků, většinou různých inženýrů v důchodu,
Několik takových lidí vytvořilo věrohodné výpočty, naznačující, že pokud se má předejít riziku vybití baterií a riziku zhroucení systému, tak elektrická soustava založená na větrné a solární energii, využívající k zálohování pouze bateriová úložiště, bude vyžadovat skladování elektrické energie o kapacitě odpovídající přibližně 30 dnům průměrné spotřeby. Tato potřeba akumulace je z velké části důsledkem sezónnosti větrných i solárních elektráren. Například solární elektrárny vyrábí v létě mnohem více elektřiny než v zimě. Jeden vážně míněný pokus určit, jak velká kapacita a jaký typ úložiště elektrické energie by stačily k zálohování elektrické soustavy, založené výlučně na větrné a solární energii, učinil již v roce 2018 inženýr v důchodu Roger Andrew, tehdy žijící v Mexiku. Andrewsova práce byla publikována v listopadu 2018 na webu Energy Matters. Rogers Andrew zvažoval dva případy, jeden pro Kalifornii a druhý pro Německo, a získal podrobné údaje o spotřebě elektrické energie a o výrobě elektřiny stávajícími větrnými a solárními elektrárnami v obou státech. Tabulky a grafy publikované Rogerem Andrewsem ukazují, že abychom s elektrickou energií vyrobenou v solárních a větrných elektrárnách úspěšně vystačili po celý rok, tak by v důsledku sezónnosti její výroby bylo potřeba akumulovat elektrickou energii, která by pokryla spotřebu přibližně na 30 dní. Roger Andrews vypočítal, že vybudování tak velkých bateriových úložišť by v Kalifornii i v Německu stálo více, než činí jejich roční HDP. A přesto by současné baterie ani při tak enormních nákladech nebyly schopny zůstat po dostatečně dlouhou dobu nabité a nebyly by tak schopny splnit svůj úkol. Roger Andrews na konci svého článku dospěl k závěru, že bateriová úložiště nebudou ani zdaleka schopna zajistit nízkonákladovou budoucnost poháněnou čistými 100% obnovitelnými zdroji. V novější studii publikované v lednu 2022 Ken Gregory, inženýr v důchodu žijící v Calgary v Kanadě, spočítal požadavky na bateriová úložiště a náklady na vybudování bateriových úložišť pro elektrickou stavu, složenou převážně na větrné a solární energii pro celé Spojené státy. Gregoryho tabulky jsou založeny na podrobných, v tomto případě hodinových, údajích o skutečné spotřebě na údajích o elektrické energii vyrobené ve stávajících větrných a solárních elektrárnách, jejíž výroba prudce kolísá. Hlavním závěrem Kena Gregoryho je, že plné zálohování americké elektrické soustavy by při současné úrovni spotřeby a za předpokladu, že veškerá elektrická energie bude vyrobena ve větrných a solárních elektrárnách, vyžadovalo vybudování bariérových úložišť o celkové kapacitě 250 000 GWh. Část takto uložené elektrické energie by musela zůstat uložena déle než 6 měsíců a poté by byla v průběhu několika měsíců spotřebována. Vzhledem k tomu, že roční spotřeba elektřiny je v USA v současnosti zhruba na úrovni 3,7 milionu GWh, odpovídají bateriová úložiště o kapacitě 250 000 GWh, vypočítané Kenem Gregorym průměrně spotřebě elektrické energie cirka za 24 dnů, což je podobný výsledek, k jakému dospěl Roger Andrew. Ken Gregory vyčíslil náklady na vybudování takového systému na více než 100 bilionů dolarů. Až poté se věnoval otázce, zdali nyní vůbec existuje technologie baterií, která dokáže uchovat takové množství elektrické energie po celé měsíce a až poté během následujících několika měsíců umožnit její spotřebu. A i přes tyto obrovské náklady tento výpočet platí pouze pro současnou úroveň spotřeby elektřiny. Bidenův plán čisté nuly, to je v nulových emisích CO2, do roku 2050 počítá přibližně se strojnásobením spotřeby elektřiny, což by podle Gregoryho výpočtu zvýšilo náklady na vybudování nezbytných bateriových úložišť až na 400 bilionů dolarů. Roční HDP USA je přitom v současnosti
přibližně 22 bilionů dolarů. Výpočty Kena Gregoryho mohou být samozřejmě zpochybněny a mnohé z jeho předpokladů mohou být upraveny. Jeho výpočet nákladů na vybudování takového systému může být příliš vysoký nebo příliš nízký. Faktem ale zůstává, že pokud by vláda USA byla byť jen trochu kompetentní, měla by již zpracovány své vlastní podrobné inženýrské studie proveditelnosti, jak by se tento nucený energetický přechod měl provést. A v malých městech by již probíhaly demonstrační projekty, které by ověřily proveditelnost a odhadlily náklady realizace. Nic z toho ale neexistuje. Ve skutečnosti se v této věci vůbec nic nedělá. Chcete-li plně porozumět míře nekompetence, se kterou vláda USA přistupuje k tomuto energetickému přechodu, tak vezměte v potaz současný program Federálního ministerstva energetiky nazvaný Energy Storage Grant Challenge. V rámci tohoto programu navrhuje Ministerstvo energetiky USA přidělit granty na řešení problémů spojených s bateriovými úložišti pro zálohování elektrické sítě postavené na výrobě elektrické energie ve větrných a solárních elektrárnách a zejména na studium otázek spojených s trvanlivými bateriemi, které budou potřeba k uskladnění a následné spotřebě obrovského množství elektrické energie v průběhu několika měsíců, aby se systém vypořádal s problémem sezónnosti. Podle článku, který byl na webu Energy Storage News publikován v září 2021, Ministerstvo energetiky přispělo 75 miliony dolarů na vybudování centra pro výzkum dlouhodobého skladování elektrické energie Pacific Northwest National Laboratory, jehož otevření se očekává někdy v roce 2025. Jinými slovy, podle Bidenova výkonného nařízení máme do roku 2035 vyrábět elektřinu bez emisí CO2. Bude nás to stát přibližně 100 bilionů dolarů. Na úspěchu tohoto přechodu závisí dostupnost světla a tepla pro nás všechny. A my nejenže nemáme žádné studie proveditelnosti a demonstrační projekty, ale dokonce jsme ještě nezahájili ani základní výzkum a budova, kde má tento základní výzkum provádět, bude hotová až v roce 2025. Naše vláda nám zatím nařizuje masivní instalaci větrných turbín a solárních panelů a zároveň nařizuje uzavření plně funkčních elektráren spalujících uhlí, ropu a zemní plyn. Je jen otázkou času, kdy tento systém přestane fungovat. Není možné přesně předpovědět, kdy a kde k tomu dojde. Ale je na bíle dni, že následky budou strašlivé. Co když se ocitnou miliony Američanů v kruté zimě bez tepla? A co když mnozí z nich v takové situaci zemřou? A co když se zhroutí náš plně elektrifikovaný dopravní systém a miliony lidí v něm uvíznou bez možností dostat se do práce? Co když dojde k deaktivaci některých našich obranných schopností? A toto selhání umožní nepřátelský útok na USA? Žádná rozumná a kompetentní vláda by se nikdy nevydala touto cestou. Takže to je článek Francis Menton, což je vlastně prezident organizace American Friends of Global Warming Policy Foundation a své příspěvky publikuje na blogu manhattancontrarian.com. No, jak vidíte, tak mnozí si kladou otázky a vidíme, že opravdu to, co se na nás žene z těch různých vlád, je velká tragédie.